Ústí a Černotín leží jen pár set metrů od sebe. Obyvatelé obou obcí na Hranicku ale dosud dělilo široké koryto řeky Bečvy. To už je nyní minulostí, díky novému mostu pro pěší a cyklisty, který se tu tento týden otevřel. Slavnostnímu okamžiku přihlíželi davy lidí. 3, 2, 1, Nový most je součástí nadregionální cyklostezky Bečva. Cyklisté se díky němu vyhnou frekventovaným silnicím v okolí. Tady ten úsek mezi Ústím a Hranicemi byl strašně, strašně nebezpečný, protože ta doprava šla strašně nahoru. Přes obec jezdí spoustu stovky aut a potom cyklisté, když chtěli se dostat do hranic, tak se napojovali na silnici druhé třídy od Bystřice pod Hostinem do Hranic a následně na silnici první třídy Valašské Meziříčí Hranice. Takže tady tímto dílem vlastně se úplně ta doprava cyklo dostane sem a bezpečně se projede až do Hranic a dál po cyklostezce až do Tovačova. A je to i vlastně překlenutí té řeky Bečvy, které se tady díky rozšíření zhruba na 100 metrů, tak se ten most musel taky rozšířit a proto má takové parametry, jaké má. Jinak si myslím, že by tady mohl být menší most, ale díky tomu rozšíření kvůli povodním je ten most takový, jaký je, těch 140 metrů celé délky, takže proto je to takhle široké a proto je tak most obrovský. No. Stavět se tu začalo v září 2020, hotovo mělo být už koncem roku 2021. Stavba se ale proti původním plánům zkomplikovala a protáhla. Vůbec jak se stavba začala, tak hned v říjnu byly mimořádné povodně, kdy celé údolí řeky Nivy bylo zatopené a nedalo se tady do konce roku dělat. Takže takové ty aspekty, které tu stavbu prodloužily, ale dílo se podařilo a není to jenom tady pro Ústí Černotín, ale pro široké okolí. Využívání cyklostezky do práce. Součástí investice, která vyšla na 106 milionů korun, je i navazující úsek cyklostezky. Obcím na stavbu přispělo SFDI, město Hranice i hejtmanství. Nový most i cyklostezku si hned po otevření vyzkoušela celá řada lidí. Jasně, že má význam jak turistický, tak sportovní, ale také dopravní, protože některé její části zcela jistě využívají a dále budou využívat lidé na cestě do práce nebo za zábavou, anebo školáci na cestě do školy. Já si myslím, že ten význam je obrovský, vlastně aspoň částečné přesídlení nebo přestupování z individuální automobilové dopravy na cyklodopravu je velkým tématem a Olomoucký kraj je v každém případě podporuje. Josef Čermák, Televize Morava.